hrát s tím, co? A jo, s Jirkou. A Martina bude hrát znova. Asi tady. Máš to? Vyma, co? Tak kolik to má to holky? 3-4 Ty jo. Tak doservíruješ to, nebo mamka servíruje, jo? A nevím, co to je? Dobrá. Out. Jo, ty. Pěkný. A to je ono. Celý se nebude dát bavit. Se budeme bavit.
zápas, ne? Tak vidíš, byl tam úsměv nakonec, no. Teďka je to video a ty zhrála skupinu kategorii A. Gratuluji ke třetímu místu dneska. Díky. Na turnaji v Poltovicích. Jo! Pane Hamburger. Pěkně, jste krásný, ale. Ačku. A vítězovi nejprestižnějšího turnaje v Poltovicích Luboš Trojčák. Ano! Tak pojďte. Luboš nečekaně zase vyhrál. Třetí místo na dnešním turnaji Martina. Ano! Vyšeň! Druhé místo na dnešním turnaji obsadil Jirka Maršálek. Ano! Po jedné desítce. A vítězka dnešního turnaje Jeleny Sachinidu. Nejmladší a nejlepší. Takže gratulujeme. A tady ještě holky takhle.